Tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím. No a než se pustím do vykládání pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, tak vytáhnu jednu kartu pro nás všechny. Tak. Co je všechno tak jakoby společné pro nás? Co budeme řešit? Tak, Ciáš. A Ciáš nám říká, je vhodný čas udělat změnu. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. Jsi odrazem větší skutečnosti. Zboř ustrnulé struktury a vztahy. Navazuj nové kontakty. Najdi nové místo pro sebe. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. Tak, to máme společné pro měsíc duben. A řekl bych, že ten Ciáš mi dává jasnou informaci o tom, že přichází jaro. Jednak má krásné barvy, žlutou, zelenou. Já v nich cítím příslib energie a i léčení. No a samozřejmě je tady i to světelné pojetí sebe sama. Máme tady i klíčová slova vodítko, cesta světla, význam slov. A já v tom cítím takové znovu zrození. Po té dlouhé zimě, po té, co jsme vyčerpali své vnitřní zdroje, teď prostě přijde čas, kdy se ponoříme, že chodíme říct do termálního pramenu, do nějakého zřídla naší duše. Navazuj nové kontakty. Nelpi na těch starých. Tak se snažil navázat vztah s určitými lidmi a ti lidé nereagovali, anebo neměli čas, anebo se zrovna nenudili, jednoduše řečeno. A najdi si nové, přátelé. A když tady ty informace čtu a když je takhle předestírám, tak mi přijdou najednou strašně hloupé. Jako kdyby jste to všechno už věděli. Tak proč to potřebujete slyšet od karet? No. Někdy máme dojem, že ty karty jako kdyby měly říct něco závažného. Jako kdyby měly sdělit něco, co nevíme. Co nevíme, asi by nám ten kartář přece měl povědět. Něco, co nevíme. Ne to, co už je tak jako obvěz. Tak jasný. Takže nenechte se zmást tím, že ty karty neříkají nic, co by vás mělo překvapit. Oni vám můžou něco potvrdit. Ale já bych neřekl, že na druhé straně sedí někdo, kdo chce něco potvrdit. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. To se nemoc dobře poslouchá, zvlášť když po té dlouhé zimě nemáme tu energii. Máme pocit, že jsme vychlem staní, jako že vlastně jsme takový kohoutek, z něhož neteče žádná voda. Jsi odrazem větší skutečnosti. To, že z tebe neteče teď voda, ještě neznamená, že to je špatně. To teď tak může být nastavený. Můžeš si říct, budu pracovat celý týden, pak sedneš k počítači, vyteče z tebe všechno, co tam bylo a ty u toho počítače začneš usínat, pak tě to vtáhne do postele, ty spíš celý den, spíš dva dny, mluvím ze své zkušenosti. No a nakonec se zdá, že jsme selhali. Tak, už začíná jaro, všichni mají energii kolem mě, jenom já jsem pořád prázdný, já jsem pořád bez energie. Jak to všichni ostatní dělají? Jak to, že tam ten se jede projet na kole, tam ten jede někam na výlet? No, v mém osobním nastavení je to tak, že
A říkám v mém osobním nastavení, ale my víme, že se jedná o nějaký odraz větší skutečnosti. To, že někdo energii má, může znamenat, že právě teď má příděl energie. Jo? A je to jako když mnichové tamhle bodgaji budou dělat meditaci pokory a budou chtít, aby je dodělal i ten stoletý stařeček spolu s nima, aby ji dotáhnul do konce, tak vlastně se o něj, tak se o tu svoji energii podělí s tím stařečkem. No a my tady prostě jedeme a 100% furt a dokazujeme si, jak jsme skvělí, jak jsme úžasní, tohle jsme zvládli, tohle jsme dokázali, ale zapomínáme na environment, na to prostředí, které sdílíme, energetické prostředí, které sdílíme s druhými lidmi. A chodí mi říct, že jsme tak trošku skoupí. Jo, skoupí v tom, co dáme ze sebe těm druhým lidem, nebo jakou část energie odevzdáme do celku. Takže nám chybí laskavost, chybí nám tolerance, chybí nám milost. To mi tam chybí, hodně milost. Jakože se ladím na nějaké osobní úspěchy, na osobní zisky, ale neladím se na to, že bych mohl dělat něco z milosti. Ne proto, že mi tadyhle kalkulačka vnitřní řekla, no tak teď můžeš, protože. Takže i když nám tady nepadl Zene Hegel, který vlastně v Andělích hvězdného Avalonu poukazuje na tu milost, tak ten Ciáš jako kdyby nás k té milosti vedl. Proto to vodítko. Jo, Ciáš přináší nějaké vodítko. Potřebujeme se něčeho chytit, podle něčeho jít, tak se zkuste držet milosti. Dobré je třeba po probuzení se na tu milost naladit. Je to někde hlouběji, než leží naše ego. To znamená, mojí konstantní prací by mělo být dohloubat se jako nějaký horník, třeba do hlouby svého srdce a najít tam tu milost, prostě ji někde vykutlat, někde tam ji mám schovanou, já to vím, někde uvnitř sebe tu milost mám a já ji tam najdu. A až ji najdu, tak teprve vstanu z té postele. No, musíte si dát pozor, aby se tam neleželi 2 hodiny, takže by to chtělo určitou vytrvalost v tom každodenním plánu. Jakože každý den se pokusím tu milost najít v sobě. A pak s ní vlastně jít, s ní, v ní být celý den. A pak bude to, že budete chtít udělat změnu o něčem jiném. Je vhodný čas udělat změnu. Co když je to tato změna? Co když to není změna, kterou jste mysleli, že máte udělat zvnějšku? Pak to neúnavně pracuj, efektivně a cíleně, bude mít taky jinou kvalitu, protože to bude něco v duchu, už vím, co mám dělat, už vím, co je mé poslání, už vím, jaký je můj směr, kudy, co. A já teď tou cestou půjdu v milosti, takže pak ta neúnavnost má jinou kvalitu, než to honem, rychle musím něčeho dosáhnout. Tak taková ta nabuzenost ve smyslu toho, jak my vnímáme tu neúnavnost. Efektivnost pak nebude, že jsem efektivní a vlastně zvyšuju svoje obrátky. Budu efektivní, ale budu v milosti. Půjdu tou cestou jemněji a svým tempem, které mi vyhovuje. A teď cítím, že si mám odpočinout. Teď cítím, že si mám sednout na té cestě, teď cítím, že mám přidat do kroku, už můžu zpomalit. Je to takové, jako, že si užívám tu cestu a přesto je to efektivní. To znamená, nedělám nějaké zbytečné věci. Jo? A přemýšlím o tom, co dělám, ale jdu v milosti. Cíleně. Cíleně znamená ne, že jdu po něčem skočit, ale já cíleně směřuji k tomu, co má nějaký větší význam. Jo, to cíleně může být, že jdu cestou světla, co znamená, jdu cestou nějaké milosti. A pak si uvědomím, co to znamená být odrazem větší skutečnosti. Pak tam totiž nebude žádné soupeření, nebude tam žádné, že mám konkurenci, nebo něco takového.
Pak si uvědomím, kolik světelných pracovníků jde spolu se mnou. Nebo kolik lidí cestou světla jde se mnou. Nebo kolik lidí v milosti jde se mnou. Kolik lidí jde v laskavosti spolu se mnou. Chodí mi říct, že laskavost, milost, to jsou slova, která se nejdřív také musím naučit používat. Potřebuji o nich hovořit, potřebuji začleňovat do své mluvy, stejně jako slovo klid. Protože už tím, že to slovo použiju, vlastně nastolím tu vibraci do toho svého života. Zbor ustrnulé struktury a vztahy se tady potom může také jevit trošičku jinak, protože když půjdu v milosti, budu i k sobě víc lásky plnější, budu k sobě víc milostivější a tím vlastně zbořím ustrnulé struktury, co znamená, já nebudu muset něco jít zbourat, nebudu muset zbourat tady to, tamto, ne, ono to jako přirozeně ze mě odpadne. Jo, ale tím, že půjdu v té milosti, tím, že budu v té laskavosti, ze mě spadne to kamení, ta tíha, to něco, co bych za normálních okolností musel odvrtat nebo odkopat krumpáčem. Ustrnulé struktury, nějaké vztahy odejdou. Když půjdu v větší milosti, tak proč by se kolem mě měl tvořit zhluk negativních lidí, jako ve smyslu bezohledných lidí třeba. Jo? Ne. Minimálně se vytvoří prázdno. Maximálně tam přijde někdo v podobné energii. A vztahy, proto i ty vztahy. Struktury, vztahy. Je docela dost možné, že milost vás vyšoupne z práce, ve které máte být, nebo jste chtěli být. Jo? Navazuj nové kontakty, když se cítíš sám na té své cestě, tak vycházej ze svého srdce i s tou energií laskavosti do toho světa. Rozdíl bude, jestli se na zastávce podíváte na člověka tímhle způsobem, anebo se jenom uvolníte a třeba se usmějete. Jo, může vzniknout pocit trapnosti, jo, může vzniknout pocit, že teď to zrovna nevyšlo, ale dobrý pokus. Ten pokus se počítá. Najdi nové místo pro sebe. Úlevu člověku v nějaké frustrující situaci může přinést to, když si uvědomí, že tam, kde je, nemusí být navždy. Jo, tak teď jsem tady. Teď jsem tady v tomhle městě, v těchto podmínkách, dívám se očima do své reality, tak a to tady chodí, tak a to tady vypadá, nejsem s tím spokojený, tohle změnit můžu, tohle změnit nemůžu, ale co, třeba tady nemám být celých 20 let dalšího mého života, ale třeba jenom 15 nebo 10 nebo 5, třeba na té své cestě se posunu kupředu nebo se posunu na jiné místo. A teď je otázka na jaké, o jakém místě já vlastně s ním. Takže ten cíl, jako kdybych chtěl, abych si i pro svoje vyzařování našel i nějaké vhodné místo. Ve svém duchu samozřejmě. Jo, třeba mi pomůže představit si, že žiju v Egyptě, nebo mě pomůže, že si představu, že budu žít v Brně, nebo mě bude těšit, že ve své představě žiju na horách. Jo, každému tam může přijít trošičku něco jiného, co sedne jako přímo vám. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. A tady se už hovoří o nějakém iniciačním rituálu, jako třeba přijetí duchovního jména. Pokud byste měli zájem, můžete mrknout ke mně na stránky. Jo? A můžu vám zprostředkovat i duchovní jméno. Ale může to být i duchovní jméno, které přijde vám samotným. Bez snu, vnitřním hlasem. Světelné pojetí je vlastně přijetí toho mandátu. Aha. Po mně se teď chce, abych byl ve světle. Abych byl pod ochranou tohoto svého duchovního jména. Takže to světelné pojetí sebe sama vám odhalí něco víc, ještě v souladu s časem, ještě v souladu s tím, jak půjdete tím životem a jaké informace, jaké zkušenosti s tím světelným pojetím sebe sama získáte. No je jednoduché říct,
A ten se schovává za duchovní jméno. A ten ani neví, proč ho má. Je jednoduché schodit nebo se snažit strhnout masku nebo schodit někoho, kdo pracuje duchovně, nebo je jednoduché to udělat. Ale zajímavé by bylo nejdřív si tou zkušeností sám projít a pak si jako sám pro sebe vyhodnotit, je to teď to, co bych měl udělat, strhnout důležitost toho člověka tím, že ho zesměšním, nebo tím, že mu nedovolím, nebo nedopřeju jeho jméno, ku příkladu. Jo? A chodí mi, že i v tom duchovním světě je určitá netolerance. Netolerance jeden k druhého, zesměšňování jeden druhého, snižování důležitosti a jeden druhého. I mi tam chodí, že tam je právě poměrně dost cítit taková jakoby konkurence, která se projevuje ale třeba tím, že přikládáme důležitost, větší důležitost něčemu, než něčemu jinému. Chodí mi teď říct, a to reiki je dneska už slabý, ku příkladu. Jo, že vlastně jako se chovám konkurenčně, jakože abych vyzdvihl to, co dělám, tak musím schodit něco jiného. To si myslím, že je docela dost silný nešvar v ezoterice. A já bych vlastně měl nejdřív jít sám k sobě, uvědomit si svoji cestu, kterou jdu, cestu světla, uvědomit si svoje světelné pojetí sebe sama. A pak čistě jenom respektovat cestu druhých lidí, protože pravda a není jenom jedna, není jedna správná víra, není jenom jeden správný Bůh. Každý máme nějaké vnitřní naladění, vnitřní kompas, který nás někam vede k něčemu, co vnímáme jako svoji pravdu, pravdu svého srdce. Jo. A pravda z našeho srdce je něco, s čím třeba druzí lidé velmi rádi bojují, protože si myslí, že potřebují nás vyvést z té iluze, v jaké žijeme. Takže nezapomínejte na to, že pravda srdce nemá nic společného s realitou ve smyslu realitou druhých lidí. Pravda mého srdce je zkrátka moje vnitřní pravda, podle které jdu, a souvisí to s nějakým mým vnitřním směřováním na základě světelného pojetí sebe sama. A každý z nás má trošičku jiné světelné pojetí sebe sama. Někdo třeba víc karmické, někdo třeba víc hvězdné, někdo třeba víc zemské, někdo třeba víc čarodějnické. A každého z nás to vede k jiným skupinám lidí, k jiným zkušenostem. Ale to, co máme společné podle toho Ciáše, je vlastně ta milost. Milost, ve které můžeme jít, lehkost, ve které můžeme sdílet. Pochopení jeden pro druhého. Takže to je to, co máme společné jako téma pro nadcházející měsíc. No a teď už se pojďme podívat na to, co vyjeví karty pro jednotlivá znamení. Takže si to užijte. Střelci, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Já si tady budu chvilinku míchat karty a budu se ladit tady na všechny zrozence od 20. prosince do 18. ledna. A uvidíme, co vám tady v kartičkách na měsíc vydání vyjde. Co je tím vaším světelným vodítkem.
Já musím říct, že mě vlastně trošičku překvapily ty karty, nebo takhle zaskočily ty karty ve smyslu, že už bych chtěl něco říct k lásce a hned mě to jako zastavilo. Už bych chtěl říct něco ke vztahu a zase mě to zastavilo. A že tady není teď prostor pro to dělat nějaké rychlé soudy podle těch karet. Že ty karty, nevím jak to říct, kontrolují sami sebe. Že se tu staví vliv jedné karty proti druhé. Že jakmile tady zmíním lásku, tak hned je tady takový knockout. Jakmile zmíním lásku, vidím tady její konec a vidím tady zároveň nějaký začátek. Vidím tady ale také nějaké problémy doma, v domově, nebo doma s domem. Vidím tady také hned nějakou nevěru, vidím tady nějaké nové začátky, ale vidím tady také vliv karmy. Takže těch věcí, které tady je vidět, je poměrně dost a musím říct, že mě to překvapuje z toho důvodu, protože Střelce máme vlastně od 20. prosince do 18. ledna, což není tak velké časové rozpětí, jako to je třeba, já nevím, co bych třeba tak zmínil. No, je to jedno, u nějakého znamení, třeba u vodnáře od 13. února do... to zrovna taky není dobrý příklad. Je to jedno, zkrátka nepokrývá to moc dní. Takže... Teď mi chodí ta pana od 16. září do 3. listopadu. To je jako rozpětí. Ale u vás Střelce mi přijde, že toho je nějak moc na to, jak vás je málo. V tomhle duchu. Takže co k tomu vlastně můžu říct, no? Kde vy asi tak stojíte v tom příběhu, to je taky těžko jako posoudit. Jako kdybyste stáli na začátku, ale zároveň na konci. Jako něco tady velmi dramaticky končí, jako něco velmi zásadního, docela je to dost bolavý. Může se to týkat citů, lásky, ale zároveň je to šmrcnuté duchovní láskou ve smyslu, jako kdyby někdo umíral. Jako kdyby někdo odcházel fyzicky. Proto ta duchovní energie, duchovní láska. A zároveň je to celé jako nový začátek. A je tady prostor pro lásku, ale zároveň tady hned je, že jakmile do toho prostoru té lásky vkročím, tak mě to zní jako vykopné ven, že je potřeba nejdřív něco uctít, něco uzavřít, něco dořešit. A jak jsem hovořil o tom domově a domu, tak tady mám silný vjem z těch dvou karet, protože tahle představuje sice ne jako nemovitost, ale vlastně obecně nějaký prostor, který nedostačuje a který je malý. A ta květina, složená z těch tří mincí, proráží ty staré struktury a ona se rozlamuje. A vedle toho máme věž, do které udeří blesk. A já si říkám, tak jaké pak tady máme jistoty potom kolem toho bydlení? No moc to nevypadá. Asi se bude muset řešit nějaké dědictví nebo se musí nějak vyrovnat závazky, co se týká nemovitostí. A pak, když jsem hovořil, že nemůžu říct jednoduše, je to láska, tato karta bude znamenat nějaké rozhodování. Rozhodování za ujetí nějakého stanoviska. Nechci se nechat vyšachovat za hry, ale zároveň tady musím uctít památku, něco, co bylo. Do toho tady je cítit jakási energie nevěry, jako kdyby tady byl i někdo, kdo jakmile má nějaký vztah, tak hned ho prostě jako zničí tím, že nevydrží a prostě si někde zasouloží vedle. Ale v každém případě zajímavé je, že všechno tohle to stojí hodně na potenci, hodně na sexuální energii. Konec konců máme tady věž a máme tady esoholí a mně chodí, že bez sexuální energie ten duben bude hodně jako těžký a zasekaný, že vlastně to esoholí to celé vždycky jako jako kdybyste měli na hrnci těžkou pokličku a teď to tam se v ní vařilo a najednou se to potřebuje odfouknout. Takže to esoholí vlastně dělá, že si ta situace jako odfukuje. Že vám vlastně ta sexuální energie pomáhá projít tou
takovou těžkou fází. Je tady karta mírnosti, takže ona nás to tady vede trošičku ke karmě a já jsem to nedělal ten měsíc u každého znamení, asi jenom u jednoho nebo dvou, u jednoho. A černá perla, no výborně. Černá perla nám totiž říká něco o splácení karmy, že? Takže se na to mrkám. Něco jako ty karty vlastně, jako kdyby ta černá perla chtěla říct, že není kam spěchat. Že nehledě na to, jak se ta situace vyvíjí, nemusím chtít rychlý řešení. Ať se to tak nějak jako řeší samo. No, jo. Černá perla v tobě aktivuje vděčnost za to vše, co bylo, dobré i špatné, dává ti lehkost bytí. Jak poznáš, že to těžké, co žiješ, máš nyní odžít, že splácíš právě svou karmu? Ano, správně, víš, že to je těžké, ale že nemáš nic měnit, jenom děkuji je splátku, pohybem. Takže je skutečně vidět, že vy z té tíhy jako nemáte odcházet a máte v ní být a za tu tíhu máte děkovat. Děkovat za to, že to je složité, děkovat za to, že se to nevyvíjí rychle. Jenom to splácí tu karmu a to vás posouvá nějakým způsobem kupředu. David. No a tady, když jsem hovořil teď o tom, o té nevěře, tak vlastně u toho Davida to je, přičemž David je tady v roli jakési oběti toho všeho, přičemž on pro ten svůj vztah jako obětoval poměrně dost, ale také David má schopnost zakončit nefunkční vztah. Má schopnost říct, co už mu nevyhovuje a jak, řekněme, jít tím životem dál. A pak mi ještě chodí, že i když má tuto schopnost ty věci pomenovat, tak to neznamená, že ztrácí úctu toho svého partnera, kterého opouští, že naopak tam u něj bude až taková adorace, jakože i ten partner ho přesto všechno bude mít ve veliké úctě. A teď si vezmeme tu trojku mincí uprostřed, což je takový posvátný vlastně vztah. Takže i já můžu poděkovat za to, co bylo těžké ve vztahu, který jsem si odžil. Můžu za to poděkovat, můžu se tomu poklonit. A pokud cítím, tak se skutečně pokloním tak, že si kleknu na zem a hluboce se položím tváří k zemi a jsem v té pokoře, jak jim to jde, dokud cítím, že tam ta energie díků pořád proudí. Božské plány jsem chtěl říct. Už jsem chtěl z té tíhy vyklouznout. Ne. Božské plány. Princip nahoře, nápad z hůry. Princip dole, inspirace. A syntézou je cesta. A božské plány. Mně přijde, že tohleto je to, k čemu dojdete poté, až projdete fází těch díků. Že vám pak přijde nápad z hůry. Jo, až když poděkujete za to těžké, až když z toho nebudete utíkat a budete v tom, tak vám najednou přijde nápad z hůry a inspirace. Cesta bude zřejmě potřeba vykonat a tím vy podpoříte nějaké božské plány. Jo, že se to pak všechno začne pohybovat, začne to jít do procesu. Jasno, mám dobrý pocit z těch karet ve výsledku. Že teď není potřeba tady vymýšlet nějaké složité řešení, je potřeba mít větší úctu a za všechno víc děkovat. Tečka. No a my se uvidíme příští měsíc. Pa, pa.
Thank you.